Vítejte, dneska máme super praktické video, můj oblíbený go-to talíř, když spěcháte. Je to low carb, je to zdravé, je to plné vitaminů, minerálů, vlákniny, proteinů, všechny moje oblíbené suroviny, včetně zeleniny a dalších. A v průběhu videa vám budu komentovat, čím můžete co nahradit, pokud zrovna danou ingredienci nemáte doma. Tak jdeme na to! A ještě než začneme, znáte to, mojí misí je, aby se lidi cítili vítaní ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru, což mimo jiné zahrnuje to, aby ženy přestaly se trápit váhou celý život, aby pořád neřešili hubnutí, a protože nezáleží na tom, kolik zhubnete, ale kým se na té cestě stanete, a ta cesta je samozřejmě ten základ a to gro, proč to děláme. Takže pokud chcete podpořit Welcome Fitness, nezapomeňte dát odebírat, sdílejte videa, lajkujte, komentujte, pište mi otázky, díky moc za všechny. A bez dalšího zdržování jdeme na to. A začneme asi mojí nejoblíbenější a nejúžasnější surovinou v tomhletom jídle. Grilované žampiony. Kdo by je nemiloval? 2 gramy proteinu na 100 gramů, skoro žádné kalorie a ta chuť. Je potřeba je pořádně ochutit a taky hodně pít, takže dávám dost olivového oleje a solím je zvlášť více než ostatní zeleninu, to už potom dosoluje lehce. Přidávám tu zeleninu, kterou chci mít teplo, protože tam zbožňuji kombinaci teplé a studené zeleniny, to znamená například brokolice, ale můžete dát i mrkev, kde se beta-karoten střebává lépe z teplé zeleniny. Nějaké zelí bych tam dala s mým typem trávení a podobně, to bych nepoužívala čerstvé. Přidám ledový salát, tam můžete dát třeba římský, kdo mě znáte, tak rukola, polníček, nesmí chybět, rajčata, řetkvičky nebo jakoukoliv jinou kombinaci zeleniny, kterou máte k dispozici. Důležité je, aby tam byla listová zelenina a aby to bylo barevné. Přidáme další zdroj proteinů, v tomhletom případě tuňák, takže dávám celou tuhletu malou plechovku. Pokud používáte ryby v oleji, dejte si pozor, aby nebyly naloženy v hydrogenovaných olejích. Jako zdroj bílkovin a zdravých tuků můžete dát i vajíčko. Já zbožňuji fialovou cibuli, takže ta nesmí chybět, můžete samozřejmě dát jarní cibulku. A ještě využijeme to, že máme horkou pánev a opražíme narychlo na sucho. Semínka, ty by měly být předem namočené, jak na to, tak návod najdete na mojich webových stránkách, tam si to můžete i stáhnout. Ještě salátovou zálivku, ta je důležitá, zvlášť u listové zeleniny, která by měla být dobře ochucená. Tady dávám úžasnou miso zálivku, najdete recept na mém YouTube, kde taky najdete recept na univerzální salátovou zálivku. Teď jste viděli uzeného lososa, který můžete použít jako alternativu k tomu tuňákovi. Pokud máte čas a chuť, rybu si samozřejmě můžete upéct. Ale tady je pointa to, že opravdu připravujeme jídlo velice rychle, takže proto buď konzerva, anebo uzený losos. V troubě jsem si upekla sýr a hotové semínka opražené potom sypu na zeleninu. Samozřejmě nakonec nemůžou chybět bylinky, já jsem použila pažitku a tyhle ty nůžky už jsem vám ukazovala od Tescomy, ty byly pro pažitku stvořeny. Pokud je koupíte přes odkaz pod videem anebo na webu Welcome Fitness, podpoříte tím Welcome Fitness. A hotovo, no není úžasný, barevný, plný skvělých chutí, antioxidantů, vitaminů, bílkovin, zdravých tuků. Prostě radost pohledět, vychutnejte si svoje jídlo v klidu, bez stresu a užijte si všechny chutí. Díky, že jste se dívali.